tady máme další domácí hodci. Bratislav Vítner, Veronika Tepka. Sport je jako sport, to jste určitě poznali. Tak a potlesne. Thank you.
Bratislav Wiener, Veronika Teplá. Super. Bylo to těžké, ale nakonec jsme zabrali a přeskočili jsme ani peníze, protože jsme na šestém místě, to jsem strašně ráda. Každý si najde svého soupeře. A Vrátěl s Veronikou, teď boj zvládli. Tak, a teď tady máme další místní závodníky a další velice úspěšné místní závodníky. Petr Drbal s Michalem Zdráhou.